Tak. Houšťatům je měsíc. Už jsou krásně narostlí veliký. Dneska je vezeme autem. No jo, to bude jo. Ticho, ticho. Vezeme autem k rybníku. Pojedou poprvně v životě v kufru. Doufám, že mě slyšíte. Pojedou v kufru. A to oni neznají. Takže doufujeme, že se z toho nezančí. A uvidíme, jak dál. Tak pojďte, holky. Pojďte, jdeme. Jdeme. Pojďte. Zavřu za váma. Tak holky, pojďte. Jdeme. Jdeme. Husa. Pojď. Pojď, husa. Tak, kukulky. A pojďme do kufru, jo? Já vím, že se vám to líbit nebude, ale já si nic dělat. Tak, dorazili jsme k rybníku. Husy byly v kufru. Co na to říkají? Leží tam nasráno, no jo. Tak pojďte, holky, pojďte, půjdeme. Pojďte. Nechce se vám líst. Já, ale hele, to byla další chvístanec. Tak pojďte, jdeme, holky. Pojďte, šup. Jdeme, už na venku. No pojďte. Tady je teploučko, co? No jdeme. Jdeme, šup, hop. Pomůžu, pojď. Tak. A další jdeme. Šup. Jdeme ven. Tak, pojď. I ty pojď. Já vím, že tam je teploučko, že si ti tam líbí. Jdeme, pojďte, husa, pojď husa honem, jdeme, husa, pojď husa, pojď husa, honem, jdeme. To lepší než tam autě, ne? Co? Co husa? Už nám rostlo i peříčka, už je nám měsíc. Koukají po trávě. Uvidíme, jestli za náma půjdou i do vody. Husa, jdeme. Husa, jdeme. Jdeme, husa, pojď. Pojď, husa. Pojď. No, jdeme. Honem. Pojď, husa. Husa. Koukám, že máme hlad, co? Tak jdeme, honem, uteču, honem, uteču, honem, jdeme. Tak. Je ono. A hned pod vodu. No a co ty? Ta třetí noha nejem housa. Husa, pojď, vedem. No pojď. Tak. Utopil.
Pode, Prêmio? Pode usar, Demetrio. Demetrio, usa, pode? Não pode. Aqui pode. Demetrio, Demetrio. Deixa eu usar, Demetrio. Demetrio. Não pode, pode. Tá, porque... Não pode usar, pode, pode. Tá, já vamos usar o seu nome, ó. Escuta na minha. Na zahra, pode ter, né? Pode puxar, pode? Pode, pode. Puxa, deme, honem. Honem, deme, honem, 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 honem. Pojďte se podívat, tady budete mít nový domeček. No pojďte, honem, deme, deme. Pojďte, Vělenoši. Tak. No jo. Pojďte, pojďte. No jo. Jdeme, jdeme. Tak, chcete se podívat? Pojďte, pojď. Tak a tady se podívejte, tady budete bydlet za chvíli. Tady budete mít svůj výběh. Bazének tam máte udělaný. No, a teď jdeme na zahradu. Jdeme na zahradu, pojďte. Na travičku. No, jdeme, jdeme. Šup, šup. No, jdeme, husi, pojď. Já to se zavřu za váma, jo? Pojď už a pojď, pojď. Tak, šikujky. Jo, jo. Musíme se pozdravit. Takhle nám krásně narostlo peříčko. Peříčka nám narostly. No, my už jsme velký. My už jsme veliký. No, jo. Taky se pozdrav, tak. No, jo. Taky, taky. Takovýhle už jsme velký. Dneska je nám přesně jeden měsíc. Pořád nám chutná travička. Pampeliška ne, od Petla, viď? To ví, že jo, ty, no jo, no jo, taky, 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 taky. Měří začínal z peříčka tady nahoře. Potom dole na břízku, takhle ze spoda, a teď už nám rostou i na křídlech. Ještě měsíc a už to bude pomalinku, pomalinku lítat.
tohle se u mě uvelebí, jako u svojí maminky, a jsou šťastný, spokojený. Nevím, jestli to tam bude správně vidět snad, jo? No jo, vy děti moje, no to ví, že jo. No jo. Tak. No jo. Tak, no oni tady mají se mnou takovýhle veget. Úplně pod křídla si lehnou.